Bilbo. Zrušení usnesení ZM2 16/2017. Jenom k tomu, že já si myslím, že k otázkám sportovní haly už jsem kolegům odpověděl, takže už se tomu nebudu vracet, jak jsem sliboval předtím, a budu se zabývat pouze zrušením usnesení. Na zmíněném předchozím jednání zastupitelstva Šmelka jsme souhlasili s tím, že tato záležitost bude řešena architektonickou soutěží pod komorou architektů, když to řeknu takto zjednodušeně. Situaci jsme rozebrali, konzultovali jsme ji s komorou architektů a dospěli jsme k různým zjištěním. V každém případě tyto argumenty, které jsme vyslechli od architektů, nás vedly k tomu, že pokud by skutečně, což nepopírám, došlo k tomu, že by tato soutěž byla na, teď řeknu konkrétně, nikoli na náměstí Svobody, ale na ten dům po vykoupení dvou domů. Pokud by probíhala pod komorou architektů, měli bychom problémy následujícího jaksi druhu skupiny. První problém je, že nedokázali bychom rozhodujícím způsobem ovlivnit jaksi výsledek tohoto projektu. Architekti se odkazují na některá města, najděte si to sami na webu, a kde teda ty výsledky byly takové, že ano, rozhodlo se o nějaké stavbě. Samozřejmě ten výsledek nemusí zastupitelstvo přijmout, ale musí uhradit příslušné projekty. My jsme měli tu představu, že bychom oslovili v té pod komorou architektů, když jsme dělali tu soutěž, že bychom oslovili minimálně 3 architekty. A tak jsme dospěli k názoru, že taková to architektonická soutěž pod komorou architektů by podle našeho názoru byla vhodná pro komplexní řešení náměstí Svobody, případně dalších prostor ve městě. Ale teď konkrétně náměstí Svobody. A taktéž jsme se zatím předběžně dohodli na tom, že tuto soutěž na realizaci podoby společného finální podoby náměstí Svobody na dobu mnoho desítek let zadáme pod komorou architektů, avšak v rámci strategického plánu zaplaceného z dotace, na kterou jsme udrželi 2,2 miliony. Takže to je další z těch argumentů. A další argumenty, které pro nás byly důležité, nebo na další poznatky, rádi bychom, což jste si všimli na začátku tohoto jednání, zrealizovali tuto záležitost tohoto domu, kde máme vymezený prostor pro architekty 400 metrů čtverečních. Tak jsme konzultovali otázky vlastně nejenom toho vzniku jakéhosi komunitního centra, ale zvažovali jsme i otázku vůbec tam nechat zaprvé volný prostor, domy zbourat a nechat tam volný prostor na rozšíření prostoru na místí. Druhá možnost byla nebourat nic, nechat je tak, jak bylo navrhováno. Pak nás to trápilo z hlediska efektivnosti investice, ale samozřejmě nemuseli jsme to vůbec kupovat, to je ten hlavní argument. A při tom té druhé otázce vlastně, zdali tam zůstane prázdný prostor, jsme s architekty diskutovali o tom, jak to asi vypadá, když dva vysoké štíty, a to štít Bolinových a štít Poušových, nám teda z pohledu architekta vytvoří nějaký den z toho náměstí. A proto po těchto jaksi diskuzích dospěli jsme k názoru, že jsme nechápali, anebo jsme unáhleně rozhodli, my za koalici, ne vy, protože byste asi věděli, ale rozhodli jsme o tom, že bude tato otázka řešena tím způsobem, a to je s architektonickou soutěží pod komorou architektů, ale v tuto chvíli prostě říkáme, že s tím výše uvedeným nebo s předchozím uvedeným důvodem preferujeme, rádi bychom tuto otázku revokovali a oslovili
architekty, což se stalo. Ty obálky leží na stole, já jsem dneska nedovolil, aby se otevřeli, dokud skončí jednání tohoto zastupitelstva. A pokud budeme řešit otázky, viděli bysme hodnost řešení architektonickou soutěží pouze, nebo zejména, ne pouze, ale zejména, na, já vidím, zejména to bude, končím, zejména na komplexní řešení náměstí Svobody, horní a dolní část. Prosím. Když dovolíte, pane starosto, bych se trošku jako vyjádřila k tomu, co jste tady teďka říkal. Vy jste shrnul jakési poznatky, které jste si zajistili vlastním zdrojům, nicméně nevyužili jste příležitost, abyste zástupce komory architektů, myslím tedy někoho z těch hodnotitelů, kteří se podílejí na těch soutěžích, abyste je přizvali sem a dali nám příležitost k tomu, abychom se zástupce komory architektů zeptali, jak skutečně ty soutěže probíhají. Já jsem se snažila na posledním zastupitelstvu vám tady naznačit aspoň nějakými schématy variantní průběh architektonické soutěže, která se používá pro menší projekty, kde je zájem, aby participovala na průběhu té veřejné soutěže i veřejnost. Jste to trošku jako smetli ze stolu, trošku jste se tady ušklíbali na to, že zrovna ty příklady, které jsem přivezla, byly z Prahy a z Pardubic, byly to zrovna velké projekty, ale protože jsem já v kontaktu s komorou architektů byla, tak vím, že se dají použít i na to měřítko, které je u nás. A mrzí mě, že jste tu příležitost pohovořit se zástupcem komory architektů nedali jako ostatním zastupitelům taky. Domnívám se, že ty argumenty, které tady nám pan starosta teďka předložil, vychází pouze z toho, co jsme si vyslechli na kuloárně od ateléru Foglar, kdy nám pan Foglar starší vysvětloval, snažil se vysvětlit, podsunout, jak je to vlastně hrozně nevýhodné soutěže využívat, protože nám z toho vyjde výsledku projekt, který vlastně nebude nikdo chtít. Ale tak to není. Já, protože jsem oslovila zástupce komory architektů, pohovořila jsem s ním o tom, jak takové soutěže probíhají, tak mi bylo vysvětleno, že komora nemá zájem na tom, aby za každou cenu prosadila projekt, který se líbí jim. Ale už ta složení komise těch hodnotitelů je sestaveno tak, že město dá nějakou svou představu nebo pohovoří s těmi jednotlivými lidmi v tom smyslu, aby oni získali představu, jaký charakter toho veřejného prostoru se jim líbí, nebo jaký typ budov, jak je to naladění toho města, jaké je. A podle toho se sestaví komise hodnotitelů, aby ty projekty trošku byly nějak jako v souladu. Ale jste to otočili a v okamžiku, kdy jsem zmínila, že v té hodnotící komisi mají převahu, byť třeba jenom o jeden hlas, zástupci komory, tak vás to vyděsilo, protože jste si řekli, aha, tak na to my nemáme žádný vliv. Ale město na to má vliv právě v tom okamžiku, kdy se sestavuje ta hodnotící komise těch zástupců architektů. Každý víte, že prostě líbí se vám, já nevím, architektura od pana Milniče, nelíbí se vám Mugieriho třeba. Zrovna teda dělali spolu, že jo? Ale každý máme nějaký vkus. A ten vkus se dá prostě vyladit tak, aby složení té komise odpovídalo vkusu města nebo většinové společnosti ve městě. A stále si myslím, že prostě ta příležitost tady je, to je za prvé. Za druhé, vy jste trošku smíchal dohromady dvě věci, pane starosto. Vy jste mluvil o tom, že architektonická soutěž na ty pozemky, které město koupilo. Ale my se od začátku bavíme o tom, že má být architektonická soutěž na celý prostor náměstí. Ať už o tom, pod tím rozumíme, ukřižovatku tady před úřadem, ale zase celý ten prostor. Ne zase jenom ty dva pozemky. A nebo celá část, která se jmenuje v současnosti náměstí Svobody, to znamená od křižovatky až nahoru ke koupališti, včetně parku. Takže prosím, nesměšujme tyto dvě věci. A argument, že jsme jako město koupili dva pozemky s objekty tady na náměstí,
Je důvodem pro to, aby neproběhla architektonická soutěž, je ten důvod tady není, protože architektonická soutěž je v usnesení schválena na prostor náměstí Svobody, nikoli na dva pozemky na náměstí. To je jedna věc. Máme jedno usnesení, které chcete zrušit, ale pak máme druhé usnesení, které už jsme tady dneska zmiňovali. A je to usnesení, kterým jsme schvalovali koupi těch dvou domů, kde je zase ta podmínka, že využití domů je podmíněno architektonickou soutěží. Asi se dokážu paní doktorky Lužové jako předsedkyně kontrolního výboru, ale spíš jako právničky, že jestli se domnívám správně, že v kupní smlouvě, kterou město uzavíralo s těmi prodávajícími vlastníky, teda původními těch nemovitostí, tak kupní smlouva musí obsahovat odkaz na usnesení zastupitelstva města, které schvaluje koupy. To znamená, to usnesení v podstatě už je čerpáno. Usnesení, ve kterém je zmínka o tom, že využití těch domů je podmíněno architektonickou soutěží. A my v tomto okamžiku, když zrušíme usnesení o tom, že neproběhne architektonická soutěž, tak jak se vypořádá město s podmínkou, že kupní smlouva už je uzavřena a to usnesení je tam zmíněno? No, tomu dobře nerozumím, protože ta kupní smlouva řeší hlavně koupit domů té doby, co dneska to jo, ale celé to usnesení. A ani my, ani ten klient, od kterého jsme koupili, nejsou tím usnesení vázány. To je úplně v jiné rovině právě. Po koupě je koupě, ale další usnesení je věcí. Zkonkretizuju, já konkrétně jsem koupit těch dvou domů na náměstí podpořila. Jen a pouze za podmínky, že k tomu bylo právě přidáno to souvětí, že se s těmi domy nebude nakládat dříve, jak po výsledku evropské soutěže. A v momentě, kdy my jsme si to schválili, člověk něco podpořil s tím, že tady došlo k nějakému názorovému průniku a následně dva měsíce. Následně tady slučujeme dvě věci. Koupy. Já jsem čistě realizoval koupy. To byl nákup jenom. To znamená, že domy jsou zapsané na katastru, uplacené ještě není třeba zaplacena, protože není vyklizer, takže to je ta naše jistota. Ale tady ta koupě, tak na tohle to není. To samozřejmě to usnesení tam je, pro katastru to usnesení tam je, katastru zajímá pouze ta první část, katastru nezajímá ta druhá část, čili s tím právním a tím koupě, s tím se nedá slučovat to usnesení. To samozřejmě platí, jak říkáte, ale nemůže to mít na tu koupě, že by katastru to přepsal zpátky. Ale tak to nebylo myšleno, vůbec to tak nebylo myšleno. Já jsem nezmiňovala kupní smlouvu, to ne. Nicméně jsem tím chtěla upozornit na jednu skutečnost, že to usnesení už běží a těžko z tohoto usnesení, kterým jsme schválili koupě, která už proběhla, došlo k výměně peněz, zápisu na katastru ke změně vlastníka, už těžko odmázneme z toho usnesení tu podmínku o tom, že teda využití je vázáno na architektonickou soutěž. Jak se vypořádáme? Pravda, ale na funkci, jak se vypořádá na funkci zápisu do katastru, to fakt nemá. Ale o tom já nezmluvím. O tom nikdo nehovoří. Dobře, tak je to věc už jo, na morálky. Tak. A jo, že prostě, jestli teda si teďka myslíte, že tím, že se to jako ta koupě proběhla, tady místo starosta mě upozornil, abych přečetl usnesení příslušné, o které mluvíte. Zastupitelstvo města ukládá... Jak je to stalo? Prosím, pardon, čísla toho usnesení můžeme? Já to usnesení 3/16. Tak, my ho tady máme, to usnesení, které jsme schválili, zní: zastupitelstvo města souhlasí s koupí obou budov a zastupitelstvo si uvědomí, že kupní cena je vyšší než cena dle znaleckých posudků, ale položí tuto danou cenu jako odpovídající hlediska strategické povahy v centru města, protože má vysoký potenciál pro rozvoj města a zlepšení občanské vybavenosti. A zejména příprava způsobu využití pořízených nemovitostí a pozemků budou stanoveny až po vyhodnocení výsledků architektonické soutěže na revitalizaci náměstí Svobody, kterou jsme schválili v usnesení předtím. Čili jsme porušili vlastní usnesení.
Neporušujeme to dotaz Rady města, jakým způsobem Rada města s tím celou. Já jsem ještě jenom chtěla dokončit to, co jsem teda našla. Děkuji Jirkovi, že teda přečetla za nás to ustanovení, že jsme se teda tady připravili. Nicméně pan starosta zmínil, že už ta architektonická soutěž jako proběhla, ale ona neproběhla. Proběhlo výběrové řízení na dodavatele nebo zpracovatele projektu podle architektonické studie, kterou vypracoval Atelier Forma, bez jakéhokoliv zadání. Takže architektonická soutěž ne. Dobře, jo. Aby jsme si tady jako říkali fakta tak, jak jsou, a trošku nepřekrucovali skutečnosti. To není žádný zájem. Co, povídejte dál. To je všechno. Tak. Můžete ještě, nebo chcete odpovědět na to reagovat? Já na to nebudu odpovídat, řekněte. Já bych to totiž jako ráda zjednodušila a jenom zopakovala to, co jste říkal vy v té jakoby důvodové, v tom odůvodnění tohohle toho bodu. Vy jste říkal, že nebude, že prostě navrhujete, aby neproběhla architektonická soutěž na podobu toho domu tady na místě těch nových, ano, pod komorou architektů, na domu na místě těch dvou nově koupených domů do vlastnictví města. To je fajn a já si myslím, že s tím ale nemáme žádný problém. Protože my tady celou dobu mluvíme o architektonické soutěži na prostor náměstí. A vy jste i řekl, že taková soutěž proběhne. A potom se tady já ptám, o čem se tady bavíme. Ano. Protože máme právě teď rušit. Já jsem připraven na to odpovědět. Já vám to přečtu, jo? Jenom co máme rušit. Máme rušit usnesení, které říká, doufám, že to mám správně, je to 2/16. Jo. Je to tak. Zastupitelstvo města ukládá Radě města vypracovat ve spolupráci s Českou komorou architektů zadávací dokumentaci pro vyhlášení architektonické soutěže na revitalizaci náměstí Svobody, tudíž ne na podobu budovy na místě dvou nově nabitých budov. Rozumím. Takže o čem se tady bavíme? Ještě teda pokračujeme. To asi myslím si, že ale není úplně výborný pokračovat. Prostě další podrobnosti. Dobře, tak já bych se pokusil k tomu. Takže je to naprosto, je to názor, který je v souladu s názorem Rady města, alias koalice, v tom, že my říkáme, že není potřeba na tento jeden dům vyhlašovat architektonickou soutěž pod komorou architektů, ale je potřeba uspořádat architektonickou soutěž na tento dům. Ale jak řekla paní Tereza Nehasilová, no co ne, co se říká? Tak pořádná nezumíme. Ne. Ještě jedno. Já jsem teď to trošku ztratil, tak jestli to můžeme zpátky. Ještě jedno. Tak se může ztratit. Prosím vás, my si myslíme, ještě jednou myslím, že to snad se schopná. My si myslíme, a proto to navrhujeme, že není potřeba na tento jeden dům vyhlašovat architektonickou soutěž pod patronací komory architektů. Ale říkáme, že je žádoucí, tak jak bylo řečeno minule, i když jsou tam vazby i na ten dům, to nepopíráme, vyhlásit architektonickou soutěž, já neříkám například pod komorou architektů, nebo tak, jak se dohodneme, ale určitě vyhlásit na podobu celého náměstí. A teď teda zkuste říct, co tady se snažíme zrušit. My jsme úplně zajedno. Aby to nebylo v kolizi, jestliže si... Ne, tam jestliže se říká, že nechce soutěž na dům, že chce soutěž na náměstí. My říkáme, nechceme soutěž na dům, chceme soutěž na náměstí. Ano, a teď si rozumíme, a já jsem strašně rád, že dokázím tyhle shodě, protože když jenom teďko jednou větou si upřesníme to, aby z dalších zastupů dostupů nenastala kolize, tak já jsem úplně spokojený. A to není jasný. To není jasné. Vám to je jasné, ale myslím si, že řadě lidí to jasné není. Jestli dovolíte, já to teda zrekapituluji, já už jsem pochopila asi, co nám pan starosta chce říct. Pan starosta nám chce říct, že v tom usnesení o koupi domu je podmínka architektonické soutěže na využití domu. Ale není to totéž, co architektonická soutěž na revitalizaci náměstí. Ale pokud teda se takhle shodneme, tak můžeme, jsme skutečně mohli vypustit ten bod z programu jednání, protože není co rušit. Pokud Rada města a vedení, včetně koalice, souhlasí s tím, že teda budeme organizovat architektonickou soutěž na revitalizaci náměstí Svobody ve spolupráci s komorou architektů, tak se tady nemusíme na ničem dohodovat.
Dobře, já se zeptám, já se tedy zeptám našich zastupitelů, vámi to jasný. Je vám i toto takto jasné? Mně teda velmi jasné, jestli opravdu teda chceme revitalizaci náměstí přestupu kvůli. Prosím vás, v některé předchozí usnesení bylo řečeno, že nám ukládá zastupitelstvo vypracovat architektonickou soutěž pod patronací komory architektů na podobu náměstí. Já s tím nemám problém, ale mám problém s tím, jestli jsme to tak pochopili, tedy já pobruška na sebe, jestli já jsem to teda pochopil, takže napadá, tak proto to říkáme. Proto i všichni jsme to tak jednotně pochopili, ale i někteří jsme k tomu zkoušeli. V případě, že to tak chápeme, můžeme od tohoto bodu odstoupit. Takže můj protinávrh opakovaný, který jsme měli na začátku jednání, je, že teda navrhuji stáhnout tento bod z programu jednání. S dovětkem pro... příštího zastupitelstva na bod, který tyhle ty dva mantinely jakoby vymezí, přesně mezí to. Na kvůli toho, že někdo se domnívá, že součástí architektonické soutěže měl být ten objekt. Musíme jít v tom jako náměstí, pak až se může stavit. Oni si prostě nemyslej. Oni si teď to domyslel ty schémata. Ale jste se nad tímhle nechtěli bavit vůbec. Já jsem ochotná sehnat i někoho, kdo by sem byl ochoten za náma přijít, pobavit se s náma o tom, vysvětlit ty kroky, co to obnáší a na praktických případech předvést, co se děje v průběhu té soutěže. Bohužel prostě jste o to neměli zájem a prostě dopadlo to tak, jak to minule dopadlo. A teď jsme si konečně vysvětlili, co kdo pod čím si myslel. Zkus, poslouchejte mě, já navrhuji, aby byl přijat váš návrh na stažení tohoto bodu, ale současně. Já bych to zkusil takovou variantu, jak tam Jiříče to usnesení z toho, že bychom to... To je mimochodem jiné usnesení, než o kterém se bavíme. Samozřejmě, já bych to nahradil, nebo jestli byste souhlasili, nějakou opravu nebo upřesnění toho usnesení na to, aby bylo, aby jsme se potom nedali. To nebylo opravu jednání tam to usnesení. Jirka toto čeká je usnesení 3/16. A my tady máme bod jednání 2/16. Takže my nemůžeme jako... To jo, ale jenom můžeme si přečíst jenom ten dobytek. A poslední část je. Příprava způsobu využití pořízení nemovitostí na pozemku bude stanovena až po vyhodnocení výsledku architektonické soutěže na revitalizaci náměstí Svobody. No, to je ten problém. To je bohužel problém, ale nicméně Vy teď máte problém s tím, že vlastně to je v konfliktu s tím, co jste předtím schválili. No právě, ale počkejte, budeme pokračovat. Proto jsme ten bod číslo 2 navrhovali. Protože se domníváme, že přijatá usnesení nám, prostě dostali jsme se do konfliktu, a já bych potřeboval, přál bych si, aby v tomto bodě, se ta situace vyjasnila, že architektonická soutěž platí, já nevím, která ale, že se týká finální podoby náměstí Svobody a Blok. A teď jsme v konfliktu, protože nemůžeme splnit usnesení bodu číslo 1. Já to říkám, že tohle si uvědomují polopatisticky, protože a proto my navrhujeme, aby se revokoval tento bod, a ten, nebo se respektive určitě vyjasní, aby se přesně definoval a navrhuji. Aby se naprosto bylo jasné, že tato forma architektonické soutěže proběhne na náměstí a jsem proto, abych požádal paní ředitelku Plaškovou, aby se třeba na 20. pozvala, to nevím, jestli nebo na některé z dalších, jak bude možno, kde bychom si tohle otázku mohli vyjasnit, ale určitě bych navrhoval dneska vymezit, co se týká budovy. Budou prostě.
Ale určitě se to neobejde bez revokace toho bodu, protože ten tak složitým způsobem se propojuje jak na budovu, tak na náměstí. To je to zásadní, ale... Jo, prosím, prosím. Můžu dobře, že ten problém u vás je v tom, že souhlasíte s celkovou architektonickou soutěží na náměstí Svobody jako celkovou zeleně okolí, ale musí být z toho vynutý ten pozemek Tegbera. Tak byste se vzali na 88, která chcete postavit podle návrhu architektu Fogaru. Ne, jo, to se dostáváme se někam jinam. A protože jsme se domnívali, že
otázka domu je naprosto striktně vymezená. A to je s prostorem 400 metrů čtverečních mezi dvěma štíty. Ani ostatní baráky zatím nejsou ke koupi, nebo není nic takového zatím. Neproběhlo. Takže ten prostor je daný. Ale otázka, jestli tam vznikne černá skřínka, jo, to bylo otázkou prvního, jak si bodu, že jsme diskutovali přesně o tom funkčním využití, tak si domníváme, že pro architekta, že žádným zásadním způsobem architekta, nějakého jaksi komunitního architekta, který bude navrhovat podobu náměstí Svobody, nemůže tato záležitost jaksi zaskočit, ale potřebovali bychom k své nutnosti toho centra ho mít vyřízené. Ale s tím objektem, který se tam postaví, můžeme dál pracovat, protože to náměstí má dvě části, dole, nahoře. To je věc, která určitě jako potřebuje zásad architekta, tomu se nikdo nebrání. Ale předmětem jako tohoto hovoru není jako a priori vyloučit architekty z malování našich městských záležitostí, ale vyloučit je veřejnou jaksi komoru architektů z tohoto baráku. Ale komora architektů bude projektovat náměstí pod dotačním titulem. To jsme chtěli vám nabídnout. Já si myslím, že teď se možná trošku nerozumíme, podívat, pokud tušíme toto usnesení, tak tím nevíme komoru architektů z tohoto domu, tím vidíme ten dům z celého toho řízení, teda z celé architektonické soutěže. Já tvrdím, že pokud zrušíme usnesení, já bych se ještě možná měl opravdu zmínit, že na právnost transakce koupy domů, zápisu do katastru nemovitostí, nemá vliv to, co bylo zmíněno, jestli to proběhne nebo neproběhne pod komorou. Čili vy jste se ptali na platnosti smlouvy, domnívám se být neprávný, že tak nemá na to žádný fundamentální vliv, nebo vůbec žádný. A teď Jiří, já jsem tě úplně neporozuměl, řekl mi to ještě. No, jestliže přijmeme nebo zrušíme to, budou soutěžíme pro ty dva domy, z nich přece nevýjmeme jenom komoru architektů, ale celé ty dva domy výjmeme z celé té soutěže. Ano. To znamená, že ta soutěž bude řešit tenhle prostor a ten prostě bude místo, který jsem bude. Ne. Já jsem jenom hned jsem už pochopil, už jsem si uvědomil, co chci říct. Chci říct to, že v každém případě proběhne soutěž na podobu náměstí, ale protože v tom usnesení zastupitelstva nebyla shoda a my jsme po prostudování té záležitosti dospěli z různých důvodů k tomu, že bychom byli rádi, aby ta věc se dotáhla v nějakém časovém horizontu, tak jsme nemohli prostě a mimo jiné, teda jsme nemohli prostě toto přijmout, protože s komorou architektů my jsme se k tomu termínu dostali až za rok. Jo. Takže to je jedna věc. A druhá věc je ty argumenty, které jsme uvedli. Takže my bychom velmi rádi ten dům, a říkám to se vším upřímností, my bychom ho velmi rádi postavili, protože zase byly argumenty proč. Jo. Ale tu otázku v žádném případě v budoucí podobě nerušíme, nevyjímáme. A chceme naprosto jasně v těch usneseních vymezit, čeho se to týká. Jo, protože chybu může udělat každý. Já osobně jsem to prostě nepochopil a nyní vidím, v čem já jsem se mýlil. A proto za nás zastupitele navrhujeme tuto věc. Já jsem se vlastně jestli to rozumím správně, navazuju na Jiřího, to znamená, že my budeme mít v době, kdy zažádáme komoru architektů o revitalizaci tohoto náměstí, již hotový projekt a možná podanou žádost na dotaci na tyto domy. Na tento prostor. Je to možné. Jo. To znamená, že bychom v tom zadání pro tu komoru architektů už tento projekt jako přiložili? No, samozřejmě to by bylo předmětem toho zadání, kde by bylo napsáno, pracujete s tímto potenciálem. Plus tímto. Podívejte, vy jako třeba, je to zase ta snaha prostě, my jsme v situaci, kdy se to nepodařilo prostě, nebo vy v každém bodě samozřejmě jste proti včetně parkoviště, ale my se domníváme, že děláme správnou věc a proto za ní bojujeme. A bojujeme za ní tak, že my jsme byli rádi, aby v dohledné době, do dvou let,
tady vzniklo komunitní centrum. A teď je řada těch souvisejících kroků. Když nám nebude dovoleno něco, to, co jsme si sami odhlasovali, tedy vlastně, tak prostě my to nepostavíme, že jo? No, na to je krásná odpověď, ta výzva je škola, když si ho můžeme požádat za rok a půl, nebo nikdy. Rádi bychom využili ten čas. Já jsem ráda, pane starostu, že nám tady stále dopoledne opakujete, že chcete architektonickou soutěž, že chcete čerpat dotace, ale nezlobte se na mě, mě skutečně mrzí to, že nejsou tady ty činy. Jo, o architektonické soutěži byla zmínka už v loňském roce, najdu usnesení, myslím, že to je usnesení 9/12/2016, to znamená více jak před rokem, 22. června 2016, kde zastupitelstvo města pověřilo radu města, aby prověřila možnosti uspořádání architektonické soutěže. Tenkrát se ještě ani nemluvilo komoře architektů. Přesto jste neudělali nic. Nezjistili jste podmínky, jak se dá, jak... Ne. Ne. Žádné podklady jsme nedostali. V podstatě čas plynul. Když jsme tu otázku znova otevřeli, začali jsme se teda bavit o tom, že teda by si to na městě zasloužilo architektonickou soutěž, tak jsme teda našli podporu, všichni jsme se shodli, že ano, že to je dobrý nápad, budeme v tom pokračovat. Ale zase se nic nedělo. A teďka v podstatě říkáme, že potřebujeme dotaci, aby jsme teda mohli ten komunitní dům postavit, ale mohli jsme to mít už dávno připraveno, kdyby jsme ten rok něco dělali. Tak dneska už jsme třeba tu soutěž mohli mít za sebou a mohli jsme to mít připraveno. A nezlobte se na mě, mně připadá, že to děláme úplně na ruby, úplně převráceně. Protože teďka vytvoříme projekt, který vytvoří nějaké omezující podmínky, protože už tam bude, teď jsme slyšeli, že teda je představa o tom, že tam bude z boku nějaký vjezd blízko domu ke Koušovým, aby se tam dalo nějaké zásobování udělat. To znamená, že tam bude prostě muset být nějaký vjezd na chodník, prostě už je to nějaká omezující podmínka. Odsouhlasili jsme si, že budeme zpracovávat dopravní koncepci města. Zase se nic neděje. Máme dotaci na strategické plánování, půl roku se nic neděje a teprve teď máme vybranou projektovou manažerku. Nemáme žádné zprávy o tom, co se bude dít, ale potom najednou to časové tísni, 2 měsíce před uzavřením podávání žádostí o dotace. A najednou honem rychle musíme horkou jedlo jeho připravovat nějaké projekty, aniž bychom potom měli relevantní podklady. Tak. Mluvím, prosím. Já vím, že teď, co si řeknu, když se dost dotknu paní Ptáčkové a paní Vítkové, protože souhlasili jenom za těch podmínek s tím a odhlasovali ten nákup toho domu, ale já teda dávám protinávrh. A dávám protinávrh, že zastupitelstvo města ruší usnesení číslo 2/16/217 a část usnesení, nevím jakou, teda jestli mi pan bakalář to pomůže. Já vím. A to ve znění od té spojky tam nakonec. Já pochybuji o tom, že můžeme rušit, respektive dvoukrát usnesení pro dva testy. Já si myslím, že nikde není to, že by to nešlo. Počkejte, jak to myslíte? Tam nejsou žádné části, když se nikde jiné nesmyslí. Máme ještě jedno usnesení, které bychom se taky měli možná zrušit. A to usnesení je 9/12/2016 z června 2016. Zastupitelstvo města pověřuje radu města k tomu, aby prověřila možnost vyhlášení veřejné architektonické soutěže na revitalizaci náměstí Svobody. Tím to taky všechno začalo a tohleto usnesení rada města nesplnila. Dále jsme tedy pověřili radu města k jednání s majiteli nemovitostí v prostoru náměstí Svobody o ceně a časovém harmonogramu pro vyhlášení nemovitostí. Takže zase jenom prosím, tak usudujete. Ten první tu první část usnesení. Nebudu diskutovat, já osobně nechci rušit usnesení o architektonické soutěži. To poslední zmíněné, obřejmě.
naopak podpořím proti návrhu paní doktorky Udíné. Počkáte, to byl jenom takový doplňující dovětek pro paní Můžovu, aby jsme to tedy zrušili všechno se tím prvním, protože by tam vznikaly takové jako nedostatky a taková částečně platná usnesení. Určitě to takhle to bude podle mě právě čisté, protože prostě zrušíme úplně všechno, co jsme chtěli dělat nějaké koncepci. A vy si tady těmi vašimi osmi hlasy dneska, jinak je máte věn, prostě odsouhlasíte, že žádnou koncepci ne, že tady máme ten kousíček a tady rychle postavíme dům. Je to vaše vůle vás osmi a já se přikláním ke kolegyni, že to bude čitelné, jednoznačné a nebudeme muset vůbec už diskutovat. Dobře, neškoli, že jste nám to mohli postavit, bylo by to připravené. Protože ta příprava byla skutečně kvalitní, za to vás chválím. Ale možná, že kdyby třeba jsem to dostal do mailu, že bych tady dneska navrhoval zrušení některých usnesení. Pane starosto, co jste nám nějak poslal do mailu, že to tady paní Růžová řekla, založila. Co jste asi chtěli ode mě do mailu, ale abyste nad tím mohl poukražovat si kolik. Cokoliv, prosím vás. Já mám takže... s paní Růžové zmi, protože jsem se nehlásila, abyste nareagovala na nás. Chci se zeptat paní Růžová na základě tohohle proti paní doktorko Růžová. Chci se to nechat, prosím. Jestli jako vůbec vám to není hloupé a blbé a nemáte pocit, že jste vlastně dosáhli odsouhlasení zastupitelstva koupit těch domů pod vodem vlastně? Že jsme si tam přidali nějakou větu, tak abyste získali, naklonili se hlasu nebo našel se nějaký větší konsenzus v tom, že ty domy koupit chceme za nějakým účelem. A dva měsíce na to z toho částka usnesení vyjmete, které mělo za následek to, že ta koupě byla podpořena právě tolika hlasy díky tomu dovětku, který teď z toho jako zruší. Já to tady teď odnáším, chápu vaše rozhodnutí. Vy jste to tak uvedla, ale uvedla jsem to jako možné řešení. No tak já se ptám, jestli vám tohle řešení přijde opravdu adekvátní. Současně možné právní řešení té situace. Já tady nerozebírám zbraň, asi teď záležitostí. Moment, já bych teď jako cítil povinnost odpovědět vám. Paní Ptáčková se tedy domnívá, že jsme dosáhli podvodem a paní Veřinová kývá hlavou. A často pronáší slova nemorální. Ano. Nemorální. Myslím si, že to je nemorální. Takže ta věc nastala tím způsobem, že zastupitelé někteří se domnívali, že je potřeba situaci řešit. Dosáhli tedy hlasování toho, že se budova zakoupila. Druhá část zastupitelů nedosáhli toho, že se zakoupila, dosáhli. Takže nekejte hlavou. Takže dosáhli, počkejte tohle, to, že nedosáhli. Na tom jsme se shodli. A teďko, jestliže nikdo nikdy neřekl, poslouchejte mě dobře, že bude rušit architektonickou soutěž na náměstí. My jsme si řekli, že prostě je to potřeba, ale ukazuje se z těch důvodů dřív uvedenej, že prostě na ten barák, ne protože se vyhlásí, osloví se několik architektů, přijdou nějaké nabídky a my ten barák postavíme prostě. Tak jsme si mysleli, jo. Ale to já nepovažuji za žádný podvod. Vy si myslíte, že koupě těch domů pro město je nevýhodná, že to poškozuje to, nebo že tím, to že prostě my nelikvidujeme žádnou architektonickou soutěž na podobně Lipčem, to nelikvidujeme, naopak, ale říkáme, že bychom strašně rádi přijali usnesení, které by nám umožnilo postavit tento dům a za to se vůbec nestydíme. Tak neříkejte nic o podvodu, protože podvod, milá dámo, je definovaný, paní doktorka by nám řekla já, ale já nepovažuji za podvod. Já si myslím, že to s proměnutím, jestli dovolíte, já bych vám oponovala. Já si teda totiž myslím, že to, co tady předvádíte, vůbec není rozumné. Rozumné by bylo, kdyby město mělo nějaký strategický plán rozvoje, kdyby uspořádalo podle toho strategického plánu rozvoje nějakou veřejnou architektonickou soutěž, pokud je potřeba řešit náměstí nebo jiné problémy, a řešilo se to. A následně poté se potom řešilo, co tady s prolukou bude, jestli se tam postaví nové
centrum komunitní, které se honem rychle nasadí jenom kvůli nějaké dotaci na sociální služby, nebo jestli to bude mít jiný účel, jiné využití. A aby to bylo postupně tak, jak to má být, a ne aby se našla nějaká dotace, která se honem rychle někam nakručuje směrem jako jinam. Nesporně, jako vaše názory znám za několik let, můžu říct, že je akceptuju. Děkuji. Ale pamatuju si dokonce. Ale uzavřu tím kapitolu o podvodu, prostě ne. To už bych nemohl. Říkám podvod, říkám nemorální. A teď se vrátím k vašemu dotazu, který jste teď jako převedla do toho správného gardu, tedy o tom, že všechno má svoji posloupnost. Ano, já si myslím, že již 8 let, ne 10 let, tady se snažíme o nějakou posloupnost a každé to zastupitelstvo začíná tím, že rozhodně navrhuje odvolat starostu a tak dále a navrhovat to. Takže nepamatuju tady za 10 let, že by tyto záležitosti, ty naše jednání, jenom málo kdy jsme dospěli k absolutní shodě. To bylo velmi málo, to bylo velmi málo, ale rozhodně si vy, je to veřejně na webu, si vytáhněte zastupitelstva ve prospěch tohoto města, kdo jak hlasoval a jak dlouho jsme se motali s tím rozpracovaným, rozbabraným strategickým plánem. Aby jsme dneska, ano, jak jsme se s ním dlouho, kolikrát jsme se šli, kolik my jsme tady strávili desítek, možná, že to jde v sumáři stovek hodin. Takže o tom jsme hovořili a není to dokončené. V tuto chvíli jsme přijali dotaci, přijali jsme teď manažérku, má nějaký úkoly, zítra začíná 9 hodin, takže prosím, ale v tuhle chvíli já nemůžu za sebe jenom říkat, že se vrátím někam na začátek, jo, kde budu teď několik let připravovat. Prosím vás, to asi nevím. To... Tak, paní Žili. Když dovolíte, pane starosti, mě to nedá nereagovat na to, co jste tady teďka říkal a co se trošku snažíte podsouvat nám, jakože konáme. Z hlediska strategického plánu, bych řekla, že opoziční zastupitelé udělali největší díl práce. Byť jste si to tady s námi odseděl, to vám nikdo neupírá. Ale iniciativa byla na naší straně a na straně veřejnosti, která se do budování nebo přípravy strategického plánu zapojila. A za to jim patří velký dík. To, že jste nám umožnili jezdit pracovní skupiny, řídící skupině, to je jedna záležitost. Nicméně se strategickým plánem se víc jako rok nic neděje. A není to vina opozičních zastupitelů. Tohle je vina města, že nesvolává další jednání, aby se v práci pokračovalo. To je jenom dovětek k tomu strategickému plánu, který jste tady zmínil. Mohl být už dávno přijatý, kdyby se na práci pokračovalo. Tečka. Nicméně, já bych ráda tady přečetla takový zajímavý odstavec a poprosím vás, abyste mě trochu poslouchali a zkusili odhadnout, odkud cituji, prosím o chvilku strpení. Rádi bychom zlepšili vzhled našeho města. U vybraných lokalit, například náměstí před městským úřadem, prostor před katolickým kostelem svatého Bartoloměje či náplavku u Vltavy, bychom prostřednictvím České komory architektů vyhlásili architektonické soutěže. Závorská Česká komora architektů poskytuje vyhlašovatelům bezplatnou odbornou spolupráci při přípravě architektonických, urbanistických, případně jiných soutěží. Jedná se o nejtransparentnější a zároveň ekonomicky výhodný a kvalitu zdůrazňující způsob zadání veřejné zakázky na architektonická a urbanistická díla. Ceny a odměny pro soutěžící a u soutěží pohybují z pravidla do 150 000 korun, ale město při nich za jedny peníze získá až několik desítek kvalitních architektonických studií a návrhů, ze kterých může ve spolupráci s odbornou komisí vybrat vítězné návrhy. Tušíte, odkud jsem citovala? Bude to volební program. Ano. A čí? Váš. Ne. Takže bych byla ráda, pane Hudku, kdybyste se zamyslel nad tím, co teďka tady řešíme. A pokusil se na TOP 09 naplňovat svůj volební program. Je pravda, že jsme nevěděli v tu dobu, jaké tam jsou vlastně ty podmínky a jaké tam jsou ty možnosti a to, myslím, jako musím tím
ukončím diskuzi. Nesmí klidu, nechom. Jsem opravdu v tu dobu netušili, že tam jsou tak omezení pro možnosti vstupovat jako město do té soutěže. A když jsme se rozhodili teďka, tak nás to jakoby, strašně jakoby, ovlivnilo i v tom rozhodování, co teďka tady řešíme. Já bych jenom řekl, že my samozřejmě, jestli tenhle ten text pamatuju, a myslím, že jsem se trefil do volebního programu, ale prosím vás, ještě jedno, a já se omlouvám, že to pořád opakuju. Nevylučujeme architektonickou soutěž, nevylučujeme architekty s podílu na tvorbě prostě tohoto města, ale říkáme, a byli bychom rádi, protože zatím se bavíme jenom o nějaké si touze, nebo rádi bychom předložili usnesení o tom, že bychom chtěli tento dům postavit. To, co jsem řekl, nám neumožňuje použít služeb komory architektů, ale nesou, jak si v žádném případě, prostě já vám tady neříkám, že nebude žádná architektonická soutěž na náměstí Svobody. A proto, protože ty věci jsou propojené, bych rád, aby se naprosto exaktně napsali, narovnali, aby každému bylo jasný, odsaď toto. Já jsem tady, proto tady řekl, jsou takový diagram, kde vidíte celý prostor toho náměstí, takhle okola. A tady přímo uprostřed, pane starosto, aby se věděl, přímo uprostřed toho prostoru, který chceme řešit, je to místo, které potom tou soutěží řešit nebudeme. Ale přijde mi to trošku nesmyslné. Dobře, ještě pan. Já se přiznám, že mi připadá nesmyslné, že chcete revokovat usnesení, s jehož změním tady všichni přítomní zastupitelé souhlasí. To mě opravdu hlava nebere. Kromě toho, došel jsem k názoru, že tohle zastupitelstvo odhlasovalo 3 usnesení. 2 před časem, jedno bylo o architektonické soutěži na celé náměstí, druhé se týkalo koupě těch domů a s tím, že se prostě má počkat na výsledek té architektonické soutěže. A teďko před půl hodinou něco o nějaké dotaci a tady vlastně barák. Tady 3 usnesení jsou prostě v rozporu. Nejjednodušší, jak z tohohle rozporu ven, je zrušit to, které bylo před půl hodinou. Děkujeme. Dobře, já myslím, že to je můj názor. Přistoupíme k návrhu usnesení. Tak to ještě nemáme. My nemáme protinávrh, byl řečen, prostě my bychom byli rádi, aby ten návrh byl stažen. Ale jenom bych ráda přečetla a zase bychom požádali o zapsání do zápisu takové souhrnné stanovisko, které vlastně podstata už tady zaznělo. My, zastupitelé za Lepčický občanský spolek LOS, zásadně nesouhlasíme s dosavadním postupem Rady města ve věci záměru revitalizace náměstí Svobody. Návrh na zrušení architektonické soutěže, která byla opakovaně přijata zastupitelstvem města, považujeme za neodůvodněný, nezodpovědný a nekoncepční krok. Trváme na tom, aby Rada města respektovala platná usnesení zastupitelstva a zahájila přípravu architektonické soutěže. Dobře. Máte to zapsané na návrhová komise? Já bych poprosil, protože zaznělo své slovo proti návrhu, poprosím paní doktor Kůžovou, jestli by znova mohla. Já nedokážu, já budu tady, já nemám to podklady. No to jo, ale nevím, co se jim to říct. Takže návrh usnesení číslo 2. Já bych vás tady poprosil, 2.18.2017, který zní zastupitelstvo města ruší usnesení číslo 2.16.2017. Ale já jsem teda dávala protinávrh na stažení bodu 1. Dobře, ale to byla hlasována. Ne, to bylo hlasováno na začátku. Dobře, ale to je v pořádku. V tomto bodě tedy zazněl protinávrh a kolegyně zřejmě nedefinovala protinávrh. Já jsem ho definovala, ale já ho nedám dohromady. Ano, nedáme ho. Takže máme protinávrh s návrhem 3.16. Protinávrh zní paní Kučenko. Protinávrh zněl, abychom tento bod stáhli z jednání. Ano. Kdo je pro přijetí toho, aby tento bod, usnesení, aby tento bod byl stažen z programu jednání? 2, 3, 4, 5, 6.
Přečtu tedy návrh. Kdo je proti? Jeden, dva, tři. Tři. Kdo se zdržel? Zdržel se jeden, dva, tři, čtyři, pět. Počkejte, já jsem to už tady byl ještě proti. Čím už je tady jenom dát proti, to tady už dostal. Kdo se, máme to se zbytšel? Jo, máme. V tuhle chvíli usnesení nebylo přijeto. Proti návrhu, to bylo žádné. Ano. To tam asi hledá. Pan kolega, mám hosti návrhu. Já nemám informaci. Já můžu vám to formulaci říct, myslím si, to proti návrh s tím, že se zhlasuje o stávající usnesení. Plus, aby teda nebylo v právním konfliktu, to usnesení číslo 1, které jsme dnes přijali, tak to musí být doplněno o to, že ruší ještě část usnesení číslo 16, teď si to někdo má, o tu pasáž, to že je to podmíněno architektskou soutěží. Jinak by dotace nemůžeme brát. Čili to číslo je to... To bylo v okamžiku, kdy Jinka se mohl podívat, ale... Část usnesení 3.16 ve znění.
příprava způsobů využití pořízení nemovitostí a pozemků budou stanoveny až po vyhodnocení výsledku ekonomické soutěže na revitalizaci náměstí Svobody. Dobře. Tak je na pořadu hlasování o druhém protinávrhu, který byl přečtěn. Chtěl by ho někdo přečíst ještě jednou? Kdo je pro přijetí tohoto protinávrhu? 3, 4, 5, 6, 7. 8. 7. Kdo je proti? 6. Kdo se zdržel? 1. Tak, já si myslím, že v tuhle chvíli je to, co jsme říkali do začátku, že to může být zrušit. To potom je tak provázané, že v pořádku. Ale můžeme prostě ukončit zastupitelstvo. Že ty body jsou skutečně tak provázané, že pokud to není přijato, tak to není přijato. Tak. Počkej, ještě musíš si zrušit. To bylo proti návrhu. Dobře, tak v tom případě, protože stále je na stole návrh, dva protinávrhy návrh, já tedy navrhuji přijmout usnesení 2.18.2017, který zní zastupitelstvo města ruší usnesení 2.16.2017. Kdo je pro přijetí tohoto návrhu číslo 2? Kdo je proti? 6. A zdržel se? Tak. Thank you.